Takže čus lidi, vítám z nového videa, dneska tady máme další unboxing, přesně úplně nevím co to je, ale mělo to by být rally autíčko, takový prostě Škodovka rally, prostě uvidíme, já úplně si už nepamatuju, takže a ještě jsem si objednal tu premium verzi, jestli někdo nakupujete na Diagnostin, asi ne, takže není to reklama, takže tohle pryč, yes, je to ono, takže máme tady tohle. A pak tohle, takže jo, ještě tady nějaký, to je prostě takový plagát Škoda 130 RS, prostě jo, takže tady máme jakože prostě nějaký letáčky, jo, tady si můžete normálně objednat helmy a tohle, to nevím proč, jakože ale OK. Tady je jakože jeden časopis, druhý časopis, to jsou asi jakože ty čísla, nevím na co je tady další, ale tak OK. No prostě. Ale. Takže ale ještě vám chci říct, že to bude takový trošku delší video, protože tohle se skládat bude docela složitý nebo prostě tak. Takže jestli někdo nevíte o tomhle, tak je to prostě takový rally Škodovka, která už se jakože nevyrábí. Prostě ale na jedné stránce, jak jsem říkal na tom Diagostini, ale samozřejmě to není žádná spolupráce, jsem si to prostě objednal, protože jsem chtěl. Takže jo, tohle je předek, jo, docela těžký je to. Ale jakože můžete vidět ty detaily, jakože krása, jakože jo. Tady máme rámeček na grill, tohle je grill a že víte co. Takže už jsem našel ten plánek a je to tady v tímhle modrým časopise, já jich tam mám nějak 4 a nevěděl jsem jaký to je, takže takovýhle šrobováček normální úplně v pojížďce. Prostě jenom takovou malikatou plaketku, takže Škoda, sorry, že to nezumuje, ale prostě chápete, to mám normálně. No to sloupneme, jo. Prostě krása je to, jo, takže otočíme to ze zadu, vezmeme si, ne, napřed si dáme tady to. Takhle bychom to tam měli dát, jo. Takže budete potřebovat na to AM šroubky tady tím, jo, takhle. Takže takhle to tam budete mít. Teď otevřeme ty AM šroubky, tu tady. Nebo uvidíme, když tak. A zamontujeme, jo. Už to mám, jak můžete vidět, mám tady šroubky, ale když zatlačím na to, tak jakože někde to prostě nejde zamontovat, ještě to zkusím, ale uvidíme. Ale to tam prostě drží, když. Takže jdeme na další. Takže jako další tady dáme blinkry. Levej a pravej. Tam dáme tyhle jakože krytky prostě. Takže levou krytku. No prostě takhle a dívejte se předu normálně krásně. Tam normálně jsem přimontoval a jo, takže jdeme se vrhnout na druhé číslo. Takže tady už máme tu kapotu. Wow. Ty panty přimontuju tady sem a jo. Takže jak můžete vidět, já už jsem ty panty normálně přimontoval a tohle bude pro tohle video všechno. Já se s vámi loučím a zatím